následujeme poté, když jim vyplnit učitelské diagnózy. To jsou dvě A3, tam už mám několik kolonek a potom jsou učitelské diagnózy. Takže učitelské diagnózy tam první je deficit znalostí. Ano. Tak zaškrtnu. Pokud nebudeš znát ten špitál jako svůj vlastní, tak napiši deficit znalostí, ale musím zaškrtnout, jestli to je deficit znalostí předtím, na propuštění. Ne, deficit znalostí jakoby o tom oddělení, jakože nevíš, co se sebou bude dít, ať tě propustí, a jak tě propustí, a trápí tě to, tak to je prostě ošetřovatelská diagnóza. Teď dále musím zaškrtnout, co s tím budu dělat. No jo, ale mám tam jako, že budu edukovat pacienta, takže to byl čistý parkour, 45, 49, 50.